Interview Martina Kováře na Rádiu Z. Kardiochirurg, emeritní přednost a kardiocentra IKEMu, to jest pro posluchače Institutu klinické a experimentální medicíny, jeden z nejúznavanějších operatérů srdce v Evropě a ve světě. Dnešním hostem IMK na Rádiu Z je profesor Jan Pirk. Pane profesor, dobrý den, vítám vás ve studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. A moc vám děkuji, že jste si našel čas na naše posluchače, těší mě to. Pane profesor, jak se máte, jak se vám daří? Mám se dobře. Pro posluchače pan profesor Pirk vypadá skvěle, vypadá ve formě. Běháte ještě? Běhám, ano, běhám. A teď mě čekají dva závody. Jeden, to bude takový e, přeshraniční štafetový běh z Německa do Bělý nad Radbuzou. Kolik kilometrů to je? No, to je, to je 6x4 kilometry, ale hezký na tom je to, že ten tým čtyřčlenej tvoří e, můj syn, moje snacha, můj vnuk a já. A to, takže, a to je krásná štafeta. A potom nás čeká v květnu, a to bude horší, laberan. Laberan, to je taky štafetový běh, kde, můž, kde, mohou být jedna, 12 člená mužstva a je to non-stop běh na 377,2 km. Pokud nezabloudíte někde. Když vypadáte spokojně, ale <laughs> mě už teď do mraku, jenom slyším <laughs> tu vzdálenost. Pane profesore, když jsem začal tu zdánlivě jako nezávaznou zdvořilostní otázku, jak se máte, nebylo, to jenom, nebylo jenom tak, jak se máte. Někteří moji kamarádi, třeba profesor Vladimír Beneš z UNK, mi říkali, že poté, co přestali říct kliniku, tak se jim vlastně značně ulevilo od těch papírů, od ty administrativy a spousty nezajímavých povinností a že od ty doby je jim líp, než jim bylo. Máte to taky? E, ano, je to tak, protože já jsem nej, byl nejen šéf kliniky, ale jsem byl šéf celého kardiocentra, celo, kardiocentra. Což, je, což je 550 zaměstnanců. Oči. A A od, tedy od června jsem emeritní, takže mi skutečně ubylo spoustu té tě, odpovědnosti a takže se můžu věnovat naplno jenom, jenom medicíně. Takže jak, jak vypadá dneska váš normální den? Jak často operujete? Operujete tak, každý den? Nebo jak, no, jak, to máte? jak to máte? Operu tak jak je to potřeba. Takže mm, operu zítra, pozici po pozici. Jenom v pátek neoperuju, protože mám nějaké jiné povinnosti. Takže v pátek nebudu operovat. A děláte něco něco nejčastěji, můžete se říct, že na něco nemě, že něco pořád děláte jenom vy, nebo na něco se nejvíc těšíte, ne, jak, ne, jak ne, to máte? Ne, nebo já to široká škála? Ne, já dělám celou kardiochirurgii dospělých a naopak vzhledem k mému věku jsem všechno, co dělám, jsem už naučil taky, taky kolegy. Některé, některou operaci jsem naučil třeba jednoho, když je to vzácná operace a jinak jsem se snažil vždycky učit, uh, učit mladší doktory uh, a tak, aby uh, oni šéfujou na celý řadě um, kardiochirurgii v České republice, kluci, kteří se vyučili v No kluci, dneska už jsou to fotři. <laughs> už to jsou velcí pánové. Uh, když se řekne kardiochirurgie, tak všichni mají, skoro všichni posluchači, a i jak mi chodili maily během týdne, kdy jsme říkali, že budu mluvit s vámi, tak všichni mají pocit, že úplný vrchol toho té kardiochirurgie je transplantace srdce. Je to tak? Není to tak, je to mediálně nejzajímavější věc. My děláme složitější, Víte, každý, každá operace, ať je to ta nejběžnější aortokoronární bypass, to je to, je to co je, dělá 75% operativy všech kardiochirurgií, to znou to operace pro ischemickou chorobu srdeční. tak stejně tak transplantace srdce může být jednoduchá, ale může být taky strašně složitá. Ale v zásadě ta transplantace má to specifikum, že tam do hry vstupuje do určité míry neznámý prvek a to je to dárcovské srdce. I když ho vyšetřujeme pečlivě, tak se někdy divíme, jak se chová. A musíme to zvládnout nějak. Ano. A bývá, bývají to často překvapení? Nebývají to často překvapení, ale bývají. Nemů, nemůžu říct, že často, ale bývají. A jde lajkovi a lidským posluchačům vysvětlit, jak takové překvapení pro takového chirurga jako jste vy může vypadat? Mm -hmm. No, my ho očekáváme, takže to není překvapení úplně, ale největší problém dělá z pravidla ta pravá srdeční komora. To je, to je, je, je to složité to vysvětlit, ale, ale prostě ta pravá srdeční komora umístěná do toho předtím selhávajícího krevního oběhu, někdy toho má, jak bych řekl... Plné kecky a musíme, aby to, utáhla, aby, to utáhla, aby to utáhla, a my často musíme dočasně pomáhat tou mechanickou podporou. Teď vždycky aspoň v poslední době se snažím jeden od posluchače dotaz, tak je tady. Myslím, že není šťastně položná ta otázka, přesto vám ji dáma, hmm. Do jakého věku lze úspěšně transplantovat srdce? Já bych skoro řekl za sebe, jak jsem se to zkoušel číst, že to takhle říct nejde, že záleží na spoustě na zdravotním stavu pacienta hmm. a tak dále. Dál. Ale přesto, je někde nějaká věková hranice, za kterou už třeba při, při té transplantaci nejdete? Je, je něco takového? E, my zcela zásadně rozlišujeme věk kalendářní od věku biologického. A nejdůležitější je ten věk biologický. My jsme měli několik pacientů, kterým bylo 270 let, ale biologicky to byli padesátníci. Kluci ve formě. Kluci ve formě, takže se jim mohla udělat transplantace srdce. No a někdy se objeví šedesátník, biologicky devadesátník, kterému ta transplantace nejde udělat. Čili rozhodující je ten biologický věk a není žádná arbitrárně daná hranice, pod jaký věk. Z pravidla, jsou to všechno pacienti mladší 65 let, ale říkám, každé pravidlo má ví, proto říkám z pravidla, protože každé, z každého pravidla jsou výjimky. Jak dlouho vám žijí pacienti s transplantovaným srdcem? Víte třeba, kdo žije nejdéle? S ano, víme, že nejdéle žil pacient číslo 4, Což byl pacient operovaný v roce 1984, v prvním roce, a ten žil 35 let s tím jedním srdcem. Zemřel ve věku přes 80 let na něco úplně jiného než srdce. Než celou dobu mu to srdce fungovalo dobře. Posloucháte interviu Martina Kováře. Dnešním hostem IMK na Rádiu Z je emeritní přednost na kardiocentra IKEMu profesor Jan Pirk. <kým> Pane profesor, jak si stojí česká kardiochirurgie ve srovnání se světem, hlavně s těmi sousedními zeměmi, Německo, Rakousko, Polsko, Slovensko, jak jsme na tom, jste v nejlepší? Samozřejmě, jak se říká, čí chleba již ten ať ti ho namaže, čili samozřejmě ne, ale česká kardiochirurgie určitě nese srovnání s jakoukoliv evropskou zemí, protože... Za prvé, těch kardiochirurgií je víc než dost, takže se té operace dostane každému. To se třeba nedá srovnat s Velkou Británií, kde pokud nemáte privátní připojištění, tak na aortokoronální bypass čekáte dva roky, než to tady u nás je to pár týdnů a nedostanete se na operaci. Čili je to, co se týče té odbornosti, jsme zcela určitě na, na rovni. Já ale rozděluji to léčení toho pacienta na dvě věci, to je na tu, na tu medicínskou část a pak na to, čemu říkáme hotelové služby. A tam ještě pořád pokulháváme za západní Evropou v o Spojených státech Ani Já Už jsem četl, že tohle používáte hrozně, se mi ten termín líbí. <coughs> tak na jinou notu, pane profesore, jak českou kardiochirurgii a vůbec i kem poznamenali ty dva nešťastné covidové roky? No, poznamenali nás tak jako celou společnost, poznamenali nás hodně. Eh, co se týče spolupracovníků, no tak já, my tam máme dva roky některé sestřičky, já jsem ještě neviděl, protože je vidím jenom, když jsou tedy zahaleny eh, dříve rouškou, nyní, nyní respirátorem, takže já jsem je ještě neviděl. Tak v tomhle tom si myslím, že to je dost dost jako nepříjemné, že, že, ta je strašně potlačená ta individualita člověka. Co se týče těch pacientů, tak je, je zajímavé, že k nám v, v nekovidové době na naší koronárku chodí a je ošetřeno asi 300 pacientů měsíčně. Měsíčně. Hmm. A v té covidové době to byla polovina. To znamená, je velmi nepravděpodobné, že by počet infarktů tak radikálně klesl, spíše stoupl, ale ta vyděšená populace se bála jít k lékaři, protože my si mysleli, že v nemocnice chytí covid a takže určitě došlo k zanedbání této péče. A je, je velkým úkolem nejen nás, ale je, je spoustu pacientů, kteří mají velké bolesti v kloubech, nemůžou se hýbat pořádně a mají objednávku na náhrady kloubu třeba za rok a půl. Hmm. Vy jste, se, vy jste ten covid nejednou komentoval, novináři vám pak někteří nezřeďka do úst něco, co jste nikdy přímo neřekl. Myslím si, že jste si zkusil svoje s tím. Když teď byste se za těmi covidovými roky ohledl, kromě toho, co jsme si řekli teď k IKEMu a k těm náhradám, co nám to řeklo o naší společnosti a o nás samotných ty dva roky? Víte, pro mě covid je uzavřená kapitola. Je to virus, který tady s námi bude bude to jedna z dalších chřipek, které tady budou. Čili já už o tom nemluvím, protože to je skončené. A pro mě je teďka problémem právě to, abychom dohnali skutečně to, co jsme zanedbali za ty dva roky v péči o pacienty s ortopedickými vadami, s nádory a s těmi dalšími, kdy, kdy se jim skutečně nedostalo náležité péče. To je pro mě teďka to je pro mě otázka dne. Jeden můj kamarád s úžasem nedávno zjistil, že existuje také nádor srdce. Existují onkologické nádory srdce? Existují, ano, existují nádory srdce. Naštěstí ve 99 a možná více procent jsou to nádory nezhoubné. Či je to operovatelné? Je to operovatelné, které se, dají, které se dají vyoperovat. Oni jsou nebezpečné tím, že brání průtoku krve srdcem, anebo že se kousky z nich můžou odloupnout a můžou embolizovat třeba do mozku a můžete mít z toho mrtvici. A, a takže ty jsou dobře vyoperovatelné a pacient je uzdravený. Ale pokud se objeví v srdci nádor, a to bývají, to není karcinom, to je sarkom, to je jiný druh zhoubného nádoru, tak ty jsou strašně zhoubné. A to potom se řeší transplantací? Se, to, to se nedá řešit transplantací, protože e, pacient s, s nádorem srdce, obecně s, s nádorem se nedá o, transplantovat, protože může mít metastázy a tou imunosupresivní léčbou by se to rozjelo. Čili my jsme řešili ten vzácný ten případ, kdy jsme pacienta celé, celé srdce dali pryč a nahradili jsme to srdeční srdečním podporou, umělým srdcem. Takže to, to se nebo se udělá velice radikální výkon, který tomu pacientovi aspoň prodlouží život, protože jinak, když je to sarkom z krevních cév, tak ten je strašně zhoubný, který, který vede k smrti pacienta během, během pár týdnů. Tak na veselější notu, můžeme v souvislosti s kardiochirurgií dneska mluvit o nějakých trendech, kam se ubírá v posledních letech? Určitě, tak jako, tak jako se všechno vyvíjí, tak se vyvíjí i kardiochirurgie. Jde to dvěmi trendy. Tak jako všechno se snažíme o mini-invazivitu. To znamená, že operujeme srdce pomocí torakoskopu, z mini-invazivních přístupů, kdy ten řez je jenom tak velký, aby jsme tam třeba dostali tu umělou protézu, na jednu stranu. Na druhou stranu se vyvíjí ta maxi-invazivita, kdy nahražujeme srdce buď částečně nebo úplně mechanickým čerpadlem. Ono se ta kardiochirurgie s kardiologií zbližují. Jsou výkony, které dělají jak kardiologové, tak kardiochirurgové. Takže my se zbližujeme a myslím si že v budoucnu, že se to někde sejde. <coughs> Genová terapie, třeba v případě staročního selhání, je to, je to... to je... léčba selhávajícího srdce, se odebí, ubírá několika směry. Z nich, Jedna je ta genová, genová, terapie, 3D tiskárny, kmenové buňky a tak dále. V klinice význam skutečný mají pouze dvě metody, to je transplantace srdce a mechanické srdeční podpory. V té terminální, té konečné fázi toho selhání. Ptal jsem se na to některých vašich ctěných kolegů, zeptám se i vás, jak bude vypadat kardiochirurgie za 10, 20 nebo 50 let? Jak, co, co myslíte? <laughs> já, na to mám, já na to mám přednášku dokonce. No tak, to jsem to trefil. Kterou, ale myslím samozřejmě s nadsázkou. Tak bych nerad, aby to lidi brali vážně. A ale zopakujeme, s nadsázkou pan profesor Pirk. S nadsázkou. Eh, nad Ikemem se bude tyčit vysoká mešita. Eh, Profesorka, přednostka kardiochirurgie Jance Yang zavolá, udělá eh, telekonferenci, eh, kde budou prezentovat eh, sácné onemocnění srdce. Eh, v Tokiu bude sedět eh, profesor Chou Wei, který je na to nejlepší chirurg u svého robota a bude to přes joystick operovat. A aby mohli začít, tak zavolaj zřízence Jana Nováka, aby pacienta přivezl na sál. <laughs> tak to je, to je pěkná <laughs> vize kardiochirurgie <laughs> za <zo> 50 let. <laughs> Takže, prosím vás, je to myšleno v legraci, v nadsázce. Já myslím, že to. Samozřejmě, že, že to takhle nebude. To, to, <laughs> v to pevně doufám. <laughs> Ale určitě jste nás i posovače pobavil. Dnešním hostem IMK na Radiu Z je emergní šéf kardiocentra IKEMU, profesor Jan Pěrk. Posloucháte interviu Martina Kováře. Pane profesor, je něco, co ty přístroje všechny jsou strašně drahé, je něco, co nemůžete v IKEMu dělat? Na co třeba přístroj Opravdu nějakou fakt speciální hodně věc, něco, co třeba nemáte a musíte ty pacienty poslat i nám do Německa, vám, do Spolkové ne, republiky, do Ameriky. Já vám něco řeknu. Jediné, co nemůžeme dělat, otevřít všechna lůžka pro nedostatek sester. No. To je to jediné, to je to jediné víte. Sestry dneska jsou vysokoškolsky vzdělané e, pracovnice, to nejsou, to nejsou žádné pomocní, pomocné síly. E, a, Probíte, ma, ma, a to platí pro IKEM, pro Karaděl obecně to platí. to platí? pro celé zdravotnictví v České republice, že jejich hodnocení není pořád takové, aby, abychom skutečně na IKEM, kde ty nároky na sestry jsou větší než jinde, jsme mohli hodnotit finančně tak, abychom těch sester měli dost. Já dělám v IKEMu 48 let a nepamatuju se ani na den, že bychom měli otevřena všechna lůžka. Já si myslím, je to, je to zaměstnání krásné, náročné a mělo být podle toho být ohodnoceno. Ve Spojených státech skutečně registered nurse, to znamená sestra s vysokoškolským, no. tým, je tak ohodnocená, že to běžně dělají i muži, protože z toho velice dobře uživí rodinu. A my si sebou stále za sebou vlečeme břemeno totalitního režimu, kdy se zdravotnictví považovalo za bezplatnou službu. Když už jsme se dotkli, <coughs> říkali jsme, že to platí o zdravotnictví české obecně. V jaké formě je současné české zdravotnictví obecně? To se zeptejte pana ministra. To já nevím, opravdu nevím. Tak jo, tak se vás zeptám na něco jiného. Ten COVID mimo jiné utlumil kongresy, osobní setkání lékařů, ve vašem případě kardiologů a kardiochirurgů. Myslíte, vrátí se ještě někdy ta kongresová doba, a nebo už to všechno bude běžet po Skypech a... A není to hodně omezující bez toho osobního kontaktu. Jak, jak tohle vnímáte? Je to, je to strašný. Já si myslím, že ta doba už minula. Já, se to já už jsem byl v Rakousku na jednom kongrese. Uh -huh. Bylo to úžasné, že jsme se po dvou letech s kolegama viděli a mohli jsme si vyměňovat názory. Já doufám, že kardiologický, čes, Český kardiologický kongres, který bude začátkem května, konečně opět v Brně letošního roku takže bude zase pořádný kongres protože já jsem skutečně nepřítel těch přespočítač kongresů a třeba to, že, mám, že, že hodně se mluví o tom, že to šetří čas a že to šetří, že to šetří peníze. Mně taky přijde, že ta pozitiva toho jsou větší, toho osobního setkání, než třeba jsou ty náklady, že se to nedá ničím nahradit. To, to je podle mě mimo jakoukoliv diskuzi, protože tady nejde o to, že vyslechnete tu přednášku, ale vy s tím kolegou pak jdete třeba na kafe. A tam si řeknete takový detaily, který on nepovažoval, třeba když se mluví o nějaké nové metodě, kterou on dělá. Tam si toho řeknete, těch detailů, které nemůže dát do desetiminutového sdělení. Si řeknete mnohem víc, takže já si myslím, že se lidi mají scházet spolu. Víte, já sice teda taky mám Facebook, kde, kde, vid, kde dávám, kde mám svoje názory a, a lidi, mi, lidi mi tam píšou, a to, ale ale není to ono. Mně chodí řada pozvání, abych byl s někým kamarád. Já to rovnou mažu, protože když se mnou chce být někdo kamarád, tak ať mě pozve na pivo, ale, ale nebudu se kamarádit s někým, koho neznám. Virtuálně, přes Facebook. Virtuálně já, to, já přece chci toho člověka poznat a pak s, s ním kamarádit. A pak už třeba můžeme vyměňovat SMSky. Ale to osobní setkání, osobní setkání. Pane profesore, já vám moc děkuju. Ještě jednou děkuju, že jste si našel čas na naše posluchače a přeju vám hezký den a spoustu práce. Já děkuju za pozvání a přeju všem krásný jaro. Snad už bude teplo teďka bude veselo. Dnešním hostem IMK na rádiu Z byl emeritní přednost a kardiocentra IKEMU profesor Jan Pirk. Hezký den. Interview Martina Kováře na rádiu Z